Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 67. 77. 8. 57. 19. 1. 45. 25. 40. 7. 71. 76. 50. 64. 17. 11. 3. 35. 21. A číslo 34. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 8, 0, 1, 1 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.